Takže u dnešního videa tady budu s mámkou a teďka budeme dělat nevím co, prostě různý štěty. A zkusme jít někam dál. Je, mi spadlo. Tak a teďka jdeme dál. Jdeme. Jdeme za sebou, přišču nic jdu. Čus. Bus. Au, to je tak zavu. Čus, bus, auto, bus, go. Čoko. Čoko. Nevím, co děláš. Já zase jako monitor. Česko to. Ono dělá, česko. Ono do té squatter. Popo. Leka, leka, bum, bum. Musíme to někam nesadit. Tani, rani, jeden, dva, tři, jeden, tani, dva. Hledová. Hledová. Squatter.